Dětská hřiště a sportoviště na Praze 1 jsou bezpečná. Děti na ně můžete bez obav pustit. Skonstatovala to komise zastupitelů a úředníků městské části, která vyrazila na jejich obhlídku. Některá hřiště po dlouhé zimě potřebují opravu. Nejde ale o nic závažného. Zatím se jedná o drobné nedostatky a myslím si, že jaro přivítají dětská hřiště v dobré kondici. Práce na tom, co je potřeba vyspravit nebo vyměnit, mají proběhnout co nejdříve. Jinak jsou ale správci hřiště na jaro připraveni. Také jsme byli v budoucí odpočinkové zahradě v ulici Vyrchářích, kde by v příštím roce měl vzniknout další stinný kout pro maminky s dětmi, tak aby v ručném velkoměstě měli místo, kam se mohou uchýlit při procházce po Praze. Kromě bezpečnosti herních prvků se kontrola v čele se starostou Filipem Dvořákem zaměřila i na čistotu a i v tomto ohledu hřiště na Praze 1 obstála.